Inženýr Miroslav Jelínek, dnes již bývalý generální ředitel Aluminium Forging SRO. Krédo. Práce, intuice a zdravé srdce přináší výborný výsledek. Do podniku nastoupil v roce 1972. Je to jeho první a zároveň poslední zaměstnání. V jeho čele je jako generální ředitel a jednatel od roku 1988. Státní podnik společně s kolegy v roce 1998 koupil a od té doby jej z pozice generálního ředitele rozvíjí.